Července. Vítejte u nich. Novým ředitelem výchovného ústavu v Chrastavě bude Miloslav Hlubuček. Vystřídá prozatímní ředitelku Soňu Cpinovou. Dlouholetého pedagoga vybrala do funkce 7členná komise Ministerstva školství. Do konkurzu se přihlásili celkem 4 uchazeči. Do užšího výběru postoupili 3, včetně bývalé šéfky zařízení Markéty Sochorové. A co od nového ředitele Ministerstvo školství očekává, na to už se ptám Jany Šrámkové, která kauzu sleduje. Jano, jaké tedy budou jeho úkoly? Miloslav Hlubuček, který do funkce nastoupí 25. července, má v první řadě sklidnit situaci v tom ústavu, má zavést nový systém hodnocení, zajistit dodržování práv dětí, tedy aby měli vycházky a aby měli pravidelný styk s rodinou, a dojde také na odstraňování mříží a kamer. Miloslav Hlubuček má s podobným zařízením dlouholeté zkušenosti. Od roku 1999 pracuje v dětském domově se školou v Hamru na Jezeře. Po nástupu do Chrastavy ale musí v první řadě zajistit přesun chlapců starších 15 let do jiných zařízení. V Chrastavě totiž od září zůstává pouze dětský domov se školou. No, žádný pasťák. Nejdůležitější závazek ministerstva, že v tomto zařízení nadále nebudou děti s ochrannou výchovou. Já měl ústavní, no. To znamená, že děti ochrankáři už jsou ti, co pobodali někoho a tak dále. Jano, výchovný ústav v Chrastavě budil nedůvěru u místních. Ti se báli jeho obyvatel. Jaká je teď vůbec atmosféra ve městě? Dá se říct, že ta situace se v této chvíli sklidnila. Od září tady mají být pouze 2, maximálně 8členné skupiny. O práci ale přijde až polovina ze 44 zaměstnanců. Někteří budou propuštěni pro nadbytečnost, skončí i zaměstnanci, kteří jsou na dobu určitou nebo ve zkušební lhůtě. Ale už teď je ústav prakticky skoro prázdný, protože v něm jsou pouze 2 chovanci. Zbytek dětí je na dovolenkách u rodičů a samozřejmě část dětí dovršila zletilost, takže už jako nepatří do zařízení. Já jsem tam byl do 22. Podobný ústav jako v Chrastavě funguje také v Pšově u Podbořan. Jeho kapacita je 40 míst pro chlapce od 4 a 40, 50. Já jsem pod sebou 50 vyfetovaných kreténů. V obci funguje 30 let a místní s ním žádný problém nemají. Výchovný ústav v Pšově, 40 míst pro chlapce ve věku 15 až 19 let. O jejich umístění rozhoduje diagnostický ústav. Jeden z nich, Adam Kavlík, má teď prázdniny, do školy nemusí. Ve volných chvílích cvičí, chce být totiž vojákem z povolání. Ono je víc možností v té armádě, takže nejdřív dodělat školu. V ústavu je za záškoláctví a problémy s marihuanou. Máme tady děti s poruchami chování, což je násilná trestná činnost, drogová problematika. Denně jsou tu na útěku minimálně 4 děti. Když dítě si všechno plní tak, jak má, tak má nárok na mimořádné dovolené, mimořádné vycházky. Jeden víkend v měsíci pak dostávají povinně, mají na něj nárok. Pokaždé ale platí pravidlo vrátit se včas. Pokud ne, následuje trest. 6 týdnů se nemůže na dovolenky, na vycházky, v podstatě nemůže se ani na počítače. Mříže jsou v jedné ze 4 ubytoven. A byla moje, tahle ubytovna. No, ubytovna, to byl prostě můj barák. Děti totiž sami jezdí do školy nebo do práce. Adam Kavlík teď na brigádu. Potřebuji si vidět na rodiče. Nikdo mi na něj samozřejmě nedá. Chceme, aby vlastně ten systém jejich převýchovy spočíval právě v tom, já mu dám čurákovi arabskýmu převýchovu. Nejsme vězení a ty možnosti ty děti tady prostě mají. Pšov má asi 60 obyvatel. Výchovný. A co je naučíte? Nic. My o nich ani nevíme. My nemáme vůbec ne. Opravdu ne. Potkávají je na hřišti i u rybníka. S vychovateli tam děti hrají fotbal nebo rybaří. Učí se tam, jak trávit volný čas. Renata Myslíková, Česká televize Pšov. Víc než 1000 řidičů jezdí každý měsíc po dálnicích bez